4 Get It je hra na Amigu. Až teď mi došlo, že se to má číst jako Forget It. Zapomeň na to. Jako 4 Get It. Forget It. Z roku 92. Na jedné disketě. Tak na to doufám, nebudu muset zapomínat. A já to spouštím. Já to spouštím blbě na celou obrazovku minule, jak jsem zkoušel Volkera. To nemůžu vypnout. Moment, ještě to zapnu do okna. Amiga spuštět ve okně, tak. Vyřešeno. Ještě bych si to mohl zapnout sem, abych taky něco viděl. Ale zatím nevidí nikdo nic. To je zvláštní, protože už tam byla obrazovka. A možná ono to díl trvá, než se to objeví. Ale dobrý. No zatím to nevypadá, takže bych měl zapomínat okamžitě. Už to řve. Tak. Zatím furt stejná barevná paleta. Teď už je tam něco mýho. Dokonce to má hezčí grafiku. Je to nějaký oříznutý, to budu muset opravit. Asi pozůstatek z nějaký minulý hry. Amiga, to tady mám zamknut. Ne, tohle nechci. Tady to chci odemknout a teďka. Jsem si to rádi, vypadá to, nevím jak, chtěl jsem říct logicky, ale... Tohle je správná velikost, ale všude okolo jsou černý pruhy, takže uvidíme, až to spustím. To je takhle blbě ty pruhy, jo. No jo, vpravo je menší pruh a vlevo je větší pruh černý. Divný. Teďka tam není. Ten spodek je posunutý doprava. Takže já si rovnou posunu kameru. Bude to takhle, nebo se mi to rozhodne? Bude to. Takže já si to posunu a takhle už to bude v pohodě. Dole bude černý pruh, no ale tam má být. To někdy ořezávám i nad rámec, že... Ještě se posunu trošku tak. No takže jdu na to. Game option, nemám to na myš. Myší se to dá ovládat, ale na joysticku taky, tak použijeme joystick nejdřív. Current level 001, to vypadá jako logická hra, že tam bude hodně levelů. Start. Čekaj, já jsem si to měl dole prohlídnout, nejdřív to jsou nějaký odpory. Je, tady bude nějaký obvody, je to na čas. Je to 6 sekund, 5 sekund, cože? Je to zmizlo, protože chodím o 2. Já to mám jako žrát, jo. A za to dostávám čas, nebo co? Nedostávám, protože jsem měl víc času. Co je? Co se děje? Bylo to něco píše. Cože? Teď mi přibyl čas za něco. Co ta myš? To můžu mazat i myší. Tak co tady blbnu joystickem? Takhle prostě vymažu a hotovo, jo. To je jako celá hra. No, to můžu nosit. Co to píše? Time, no. Jsem to spojil? Tak když nebudu vyřešit to, co je okolo. To můžu dát takhle? Aha, to jsem měl dát k sobě. No tak teď už to nejde, ne? Co je to neodnesu? Ne. A nahoru taky ne, to je to má gravitaci. Ale tohle to můžu jenom takhle vyčistit a nevím proč. Tak tohle už nemůžu dělat. Tak exit. Danger, don't remove this panel. Jo, to je jako nějaká grafika jenom. Tam nějaký Pac-Man, to je jen tak. Useless text dole. Dobrý. Teďka tohle hodím dolů, ne. Tohle posunu. Když to myší to. Asi zpomalím myš. To asi jo. Tak, když to bude lepší. Takhle si to posunu sem. No tak to všechno, co je okolo, to je tam úplně zbytečně? Nebude to nějaký kas? Tady to. Nebude to kas? Jako na kas to má zase hezkou grafiku. Potřebuji dát dohromady tady ty tři kafe.
No tak teď jsem to zmrvil. Jsem měl dát sem. Sem, ale tam to, ty lepky... Co je? Ty lepky mi zmizly. Time. Jakože mi ubývá čas, jo, mi to tady varuje. Skore, znova, level, time. Teď zednu. Zajímavý. Tak úplně nechápu, co to má znamenat to okolo toho textu. Ježišmarja. Co to má znamenat? No tak dobře, znova. 500 jsem tam udělal, 500 míst, 500 míst v žebříčku. Je to nějaký celý takový splašený, co tady takhle lítá? Start. Momentální level 3, to můžu jako pokračovat o trojky. Dole takových opičáre. Ale aby mi to tam napsalo. Ale bych měl dát sem. Teďka můžu tohle dát sem. Tohle posunou, takže mi ty lepky nezmizely. A zmizí mi tohle. No, by se to teda líp ovládalo na joysticku, ale tam to skáče po dvou, nevím proč. Po dvou políčkách. No to tady je pěkný bordel, takže to musím jako takhle vyčistit nejdřív. Před to tím kurzorem. Abych to takhle... Mně to spíš připadá jako chyba, ale na tu chybu je to nějak moc jako propracovaný, takže... Asi to chyba nebude a bude to naschvál. No tohle už naházím jenom takhle. Je to. Blue light. Level 5 kód. Nemůžu to... Proč mi to tady chodí o 2? To se pak nedá hrát? A to bude ale nastavením emulátoru určitě. Ježišmarja, počkej. Tady jsou 2 a 2, takže to by mělo... Takhle jít. Takhle jít. A je to. To vyčistíme. Jak to, že visej ve vzduchu? To musím na ně takhle čáhnout. Aha. Ale to je v pohodě. Tyhle dva taky dám k sobě. Hm? Taková jednoduchá... No, ne, to jsem nechtěl říct. Taková příjemná logická hra, až na to, že se ovládá takhle tou divně tou myší. Kromčí joystickem to by bylo takový přesnější. Kolik jich je tady? 6. To můžu po dvou, ne? Takhle. To nic není. Zatím teda opravdu jednoduchý. Ano. Teď už ne. Protože teď už jsou tady 3 hlavy a teď ty potřebuji dát k sobě najednou. No tak teď už nevím. Tohle je po dvou, to můžu takhle zničit. Takhle. To mám určitě nějak využít. Mám takhle třeba, pak sem dám tohle. To je blbost. Tak jsem myslel, že sem dám tohle. Ne. Dám ho sem. Tohle uhnu. Tak. Tam tohle. Tohle jsem udělal blbě. Protože tohle už neudělám. Neudělám. Já bych to udělal. Já jsem to asi vymyslel. Ale já to nestihnu. Takhle. Tohle sem. Tohle tam teďka a ještě tamhle ty 3 stejným způsobem. Tohle sem. Tohle sem. A takhle. Tak jsem to chtěl udělat. Dál. Ne. Sem. Abych tam udělal se tu mezeru. Tak, úplně jednoduchý. Tady jsem to nějak vymýšlel takhle. Jsem to dal na střídačku. Tak. Sakra, jak jsem to tady dělal. Zmizí takhle? Jo, taky. Takže to je v pohodě. A ty texty nějaký tam zkažený, ne? Ten čas. To
ty kazy chodí až do toho, nechodí, tam už nemůžu. To má nějaká chyba asi. Aha, že teďka to už vůbec nevidím, musím to vyčistit. Zajímavá věc. Takový zdržovací, že pak nemám čas na to. A tím to taky můžu jejbat? Můžu. Když tohle hodím sem, tak se toho jenom zbavím. To jsem určitě... Aha, ono se to změnilo. No, hejbej se. Proč se nehejbe? Co to nehejbe? Lepky? Tak třeba lepkama to začnu hejbat potom. Aha, s tou lepkou nedá hejbat. To úplně nechápu tohle. Teď bych to dal jenom... Jo, on je to přilepený, tady nějaký lepič. Jak se toho lepiče zbavím? Co s tím? Druhý tlačítko. Co s tím? Je to... To přilepený. No nic s tím nemůžu dělat. Ale jako vůbec nic jiného. Já můžu jenom spojit tyhle ty dva. Čekat ještě, co jediného můžu dělat tohle. To jsem nechtěl. Tak a teď tohle můžu dát stranou. No, ale to jsem na tom úplně stejně teď. Ježíš. Kde byla ta lepka? Nebyla, doufám, ta lepka napravo. Bych jim dal k tomu, že jo? To byl boss, to bych viděl. Byla na druhé straně právě. Zákys. Můžu to ještě jednou zkusit. Rozmáčknu, enter zmáčknu. Escape bych mohl zkusit, ale radši to zkusím. Ne, no ale možná bych umřel stejně. Ale doufám, že můžu pokračovat. Top 500 high score. Hele. Na prvním, jo, cože, co to je za nesmysl. No jo, opravdu jsem se tam viděl. Level 9, tak. To je dobrý, že nezačíná furt od začátku. Ale k ní... Čemu mi to nebude? Nahoru to nemůžu posunout. Ani tohle. Aj, tohle. Co sakra s tím, když to dám semhle? Tyhle dva spojím. Ještě tohle. Třeba se. Blbost. Teď tyhle dva spojím, tak to bouchne. Chápe tohle někdo? No a předpokládám, že s těmahle teda se nedá hnout. Teď tam to nejde jinak, ne? Já nevím. Tady mám 4 kostičky. Kdybych je dal na sebe, 1, 2, 3, 4, což nedám, protože jedny jsou na druhé straně, tak mi to stejně nepomůže. Tohle můžu dát. Ježiši Kriste. No tak... Já myslím, že jsou taky nějaký zabetonovaný. Oni vypadají tak jako nevinně. Takže já to musím tady zaplnit a pak je dám k sobě. Je to úplně jednoduchý. No jo, tak to jsem nevěděl, se s nima dá hýbat. A s tímhle ne. S tímhle, že jo, takhle to dám sem. Tohle dám sem. Teď je spojím a všechno to vybouchne. No. Je, já myslel, že jsou tam přiděl... Že jsou tam
jak byli šediví, tak vypadali jako, že je to součást. Ale co se to děje? Součást. Jsem v obouk nějaký kos, hrad. No tak když hledám slovo castle, kostel, to není kostel. Zámek jsem vždycky si nemohl vzpomenout. Takže zase blbě. Tohle byl hrad. Herman. Level 10. Tam bude hodně level. Ta nula tam myslím, že je správně předtím. Co je zase to? Tady ta je nějaká jiná ta kostička. A tahle taky. To je propadávací. Nebo ne, propadávací úplně. Aha. Takže tady by to bylo dobrý, ale... Ale 48 sekund, jako... Tamhle je zase nějaký kaz. Dole se objevují ty kazy. To je asi naschvál. No to je sice hezký, ale... Jako já tady nechci čekat 30 sekund. Kve? Ale kve? Dobrý. Já potřebuji tuhle sen. Tuhle sen. Je to. No. A je to zase zahnilý. Počkat. Tohle není zahnilý, to je na schvál. Takže tohle spadne dolů někam. Tam zkusím poslat tady toho dráku, jestli vypadne nahoře, ne, on vypadne dole, ale teď ho pošlu sem. A to padá doleva? Co to sakra je zase? To je počkat. Je, tak ten čas mi tam nemusíte dávat úplně. Už se nechci podepisovat. Jsem tak strašně dobrý, že se furt podepisuju. A teď, když jsem přišel, jak na to možno, tak tam dám tuhle. To tam zrovna nejde dát. To, že nepadá dolů, tady je to nějaký celý divný. Takže dám tam Drákulu. Potom tam chci dát tohodle. A ono to vypadává tudy. Když tam dám tohle. Jo takhle, ono to vypadává, ho? Dobré, a jak to, že ten Drákula spadl sem? Tak stejně to nechápu. A ještě na to mám tak strašně málo času, že to nestihnu. Tady je nějaká divná gravitace, proč je ta hlava tady nahoře? Zajímavý. Drákula spadne a vypadne tady nahoře. Lebka taky. Tak hodím lebku. Spadne sem. Hodím lebku. Pořád dělám to sem. Odsaď to spadne taky sem. Odsaď to padá sem. Odsaď to padá taky tam. Tak to nechápu. Jak to, že tady to nepadá takhle dolů, ale doleva. Já s tím hnu. Spadlo někam sem, a zmizlo to. Chápe tohle někdo? No tady prostě co hodím do té šipky do... Jak to, že teď to šlo tam nahoru a ne sem? No nevím, ale jsem další. Divný. Co se stane, když zablokuješ transportéra? To je nějaká nápověda nebo co? Mám na to nějak hodně času, takže to si to tady vyčistím, protože to budu opakovat stokrát. Ježišmarja, tady jsou dvě hory, dvě amigy, dvě sluníčka, všechno dvakrát. A zase tady nějaká šipka. Tohle, proč to nebouchlo? Jak to, že to schnilí? Tohle už je chyba. Opravdu. A tady to dole jsou taky chyby. Takže já to potom spustím znova s jiným nastavením Amigy, ale nejdřív se dostanu k dalšímu. Kam to šlo? To je nějaký koš, ne? A nebo to je tady nahoře a není to vidět. Asi bylo.
ale ono to zmizelo, když už to, se to tam nevejde. Takové? Jo, ty kazy dole na té zbytečné obrazovce jsou opravdový kazy. Já jsem myslel, že jsou jenom na schvál. Takže znovu. Level 12. Tady ten kas je taky podle mě asi... Nevím, já vlastně nic nevím. Tuhle lepku hodím, tam tak vypadne. Teď vypadne, ale to jsem tam měl hodit předtím. Znova. Nejdřív jsem tam měl naházet ten bordel tady z té strany. Abych se ho zbavil. Lepku, lepku, lepku. Teď jsem měl udělat tohle. A dát to dohromady. Úplně jednoduchá věc. Jenom pochopit, jak to funguje. Zase vyčistíme. To trvá. Nejhorší je vždycky zjistit, který můžu odbouchnout, jestli jsou tam dva, nebo tři, nebo víc. Teda, že jsou tady jenom... Nejsou, tady jsou tři tyhle ty terminátoři. Tohle odsaď přece nedostanu. Tady jsou nějaký šipky. Nahoru dolů, co to má znamenat? Vidím tam terminátora. Můžu s tím jet nahoru dolů? Nemůžu, to je prostě jenom normální kostička, podle mě. Jo, ona otočí gravitaci. Aha, tak proto se tam dělí divný věci. Já si, když jsem spojil nějaký jiný kostky, tak se stalo něco jiného někde. Ne. Aspoň, že to nemám tak zahnilý teďka. Rozhodně tohle musím hodit dolů, to je jasný. Ale ne tak daleko. Potom musím rozhodně změnit gravitaci, to je taky jasný. Ale nevím, jestli úplně musím házet tohle úplně dolů, takže si to dám stranou. Tak. Teďka mám Terminátora 1. Terminátora 2. Terminátora 3. Tak. A teďka tohle musím dát pryč. Tohle tady spojit, tyhle dva žlutý. Tohle spojit a tyhle dva zelený taky spojit. OK. Vyčistíme. Dole mi to píše nějaký vtipy nebo co, ale vůbec nestíhám. Navíc to budou stejně blbosti. Takže 4 vlajky, 4 balóny, 4 ufony a tohleto. Je taky všechno, takže po dvou to můžu zabíjet. Je tak jednoduchý zase. Co když zabiju tady ty? Já bych asi mohl. Bych mohl hodit sem. Těhle jsem se teďka zbavil. Potom tady mám dvě vlajky. Tohle nevím, jestli je úplně nejlíp. A vždycky můžu dojet až úplně dolů, takže to asi... Co to? No to kamenělo. Co tam chci hodit? Kamení? Tak tam chci hodit vlajky, jo, takže vypadá, že je to jednoduchý, mám ještě čas. Jo. Hogtut. Jako zub. Hogzub. Budu si to pamatovat. Jenže já nevím, jestli tam bylo to th, nebo to. Tak musím zahrát dalších pár levelů, až dostanu další heslo. Tady máme nějaký tyhle ty pořechy, nebo žaludy teda. Neskusím takhle naslepo, neskusím, to by byla chyba. Tak, tady musím po třech a tyhle po dvou. Tak tam jsou zase tři. To je asi klasická taktika. To jsem přesně čekal, kdy se stane, že se to takhle pohne. Aniž bych já chtěl a zmizejí mi ty dva, no takže teď už to nejde, ale tady to vypadá nějak zajímavě, to zkusím spojit, jestli to něco neudělá. Ne. Takže
Ale já nechci úplně jako quit, já jsem chtěl restart, tam jsem měl ještě, jsem si nevšiml, jestli jsem měl nějaký znovu použití. Retrace 2. Retrace. Vyčistíme. A tady budu hrát takhle dlouho se s tím, s tou důležitou obrazovkou dole, která je schnilá. Než ji opravím. Takže. Hledám na stranu. A proto by se to líb hrálo na joysticku, tam se mi to nemůže dvakrát posunout. Tu věc, že jo, když nechci. Ale na myši, podle toho, jak hodně s tím hejbnu nebo nehejbnu, tak se to posune hodně nebo málo. Tak. Počkat. Co tady dělám za opičárny? Proč tam takhle blbě? Kolik mám času? 50, tak v klidu. No tohle je úplně jednoduchý. To jste na mě zkoušeli. To bylo jako nějaký design, jako že tam bylo hodně těch žaludů. Což je dobře. Je to není pořád stejný. Tak, no nakonec zjistíme, ale ne, tohle není zkažený. Ale tamhle ta obrazovka dole zkažená je. A tohle je taky zkažená. Tohle je zkažený obrázek, to mi neříkejte, že není. Nějaký... No není asi. To by musela být zkažená i tato šipka dole. Je takový divný ten. No. Pruh. A tohle... Počkat. Tohle to vypadá jako nějaká sanitka. A šipky nahoru mě dostanou nahoru. Aha. Jo, což je dobře. Protože... Jenže to už jsem moc nahoře. A to je obrácená gravitace úplně. A otočím to někdy. To přece musím to, že tady budu nahoře. A když to zablokuju tímhle. A to je jenom o jedna, jak to, že nepadám až úplně nahoru. A tady to nespadne o kostičku nad tou šipkou, to je divný. To jsem z toho blázen. To už jsem to asi zkazil. Tady to bude nějaký komplikovanější. To musí nějak vypnout. Kolik mám? Retrace 2. A teďka zmáčnu Q. Jo, tak předtím jsem asi neměl žádný další pokusy. Takže teďka musím myslet víc. Teď to si vyčistím. Tohle teda taky, ať je klid. Takže tohle funguje furt dál. Teda jak, ale... Dobře. Sanitka. Tak to teda nevím. Počkej, nemá to nějak vliv, když tady to posunu? Nemá. S těma, co jsou nahoře, akorát se sanitkou můžu zajet dolů. Takže já s ní zajedu dolů, i když je to podle mě nesmysl. Aha, nemůžu. No jediný, co můžu odbouchnout, je právě ta sanitka. Co mi tam píše? Tenhle level je tak jednoduchý, že moje ryba by to zvládla. Taky. Dobrý. Až na to, že ta gravitace tady funguje nějak divně. Jak jsem vůbec dostal? Jo, tady to propadá. Vždyť tady to propadá. No tak pak to mám tady vymýšlet, když tady to propadá, že jo? Což ale neznamená, že mi to nějak pomůže. Propadne to, už mě se vchází čas. Jasně, já to tam musím propadnout víckrát. A teďka bych tam prošel. Aha, no jo, tak čas došel. To se mi líbí, že v každém levelu je to nějaký jinak propracovaný, není to furt to samý dokola. Jsou tam různý takový věci, které jsem si... Ještě se to neopakovalo. Nebo... Jako je tam furt nový... Co hledat. To zmizelo. Aha, to byl kas. To vlastně už moc dobrý není, když to vypadá jako funkční kostička, a nejenom to zmizí. Takže já musím propadnout. Můžu propadnout všim. Což mi chcete říct, že já když takhle propadnu tímhle... Ne, to mi nechcete říct.
No ale jak to dodělám? Tou disketou se dolů potřebuju dostat. Sakra, začíná se mi zavářet mozek. Takže disketu tam nemůžu nacpat. Když tam nacpu poprčic, když tam nacpu tohle, ne. Kdybych tam nacpal toto, tak bych tam nacpal toto, pak třeba tohle, pak třeba disketu. Tak, tak bych si vzal sanitku, bych dal sem. A pak už je to jednoduchý, akorát já to nestihnu. Ne, není to jednoduchý. Aha. A už to asi chápu. Už jste mě na to. Než to zapomenu zase. Tak jsem se nějak zasek na tomhle levelu. Já to potřebuju sem dolů. Potřebuju hodit tyhle ty dva balón a tady ty hvězdy. Potřebuju hodit sem. A sanitkou to zablokuju. Zkusím. Zablokuju. Hodím tam tohle, ale pak mi ta sanitka bude chybět na druhé straně. Teď bych se měl dát tu sanitku, protože s tou už se... Jo, já se s ní dostanu. A, no tak to jo. No tak teď už je to úplně jednoduchý. Jsem myslel, že mi to tam bude držet. Tak, sakra. Tak, tak, tak. A je to. Sice nevím, proč nahoře, když jsem jel úplně do strany. Takže s tou disketou, že byla disketa furt nahoře. Přitom, když jsem jel normálně na ty šipky, tak to bylo jenom v objednu kostičku, je to zvedlo. A ne úplně až na konec. Dobře. To je nějaký otazník. To asi se rozbije, když spadne. Ne. Wobblyho perplexový dilema. Odbouchnout si myslím. Jo, z tohohle jsem perplex. Proč to tady visí? Jo, hámo, ne pod tím to. To byl zase kas. Je takhle oni na mě. Oni sem dávají nějaký kazy, který vypadají prostě jako normální zdi. Nejenom jako kostičky, se kterými se hraje, ale i zdi. Si pak myslím, že je to normální zeď a musím přes to přejet, abych zjistil, že ne. To tady. A teď to tady je? To je... To si ze mě dělají už blázny, ne? Nebo to zmizelo, když jsem to dal tomuhle? Co ještě dám tomuhle? Nezmizí nějaká jiná? Já se k tomu dalšímu kódu asi nedostanu, jak tak zjišťuju teďka. No, to jsem úplně nechtěl. Nemůžu takhle zmizet. Tohle se taky můžu zbavit. Já nemám čas. No, jak to, že tady s tím nemůžu dolů, když předtím jsem s tím mohl, tam byla díra. Jak to tam bylo? Jo, že to vysol... Ne, ne, nebyla. Já jsem jí tam... Ono to jenom vypadalo, já jsem jí přijel přece a objevila se tam zeď, jasně. Takže tuhle potřebuji dostat tam. Že tohle... To zmizí. Ale pak už se nezbavím tohohle. Je tady něco jedenkrát. Jo, toho... Ne. Jo, toho jednoho ufona jsem s tímhle měl sejmout. Se jich pořád zbavím. Teď už to nejde. Týhle už bych se nezbavil. No. A tak ale ten počet životů... Ano, jasně, kvůli skóre. Ale teď já nehraju furt od nuly, ne? Skóre. Kolik mám teďka skóre? Je to tady někde napsaný vůbec. Skore 0, aha, hraju furt 0, 0, 0, tak to už to chápu. No tak teďka je to zasviněný teda. Teď ztratím půl času jenom na tom, že to odsvinuju. To už nestíhám. A to zase není moc dobrý tohleto. Jako jestli je to proto, abych se to naučil a jel i před ty kazy. Tohle bych skoval. Tohle bych odbouchnul takhle. Ale
tohle takhle. Teďka bych dal dohromady ty opony, no, že jak je mám dát asi dohromady, když nemám čas. Ale mě tamhle chybí ta, jak to, že mi tahle chybí? Jsem nějak nepropočítal. Kam mi zmizla? Tohle by mělo, ještě by neměl běžet čas a teprve až to tady vymažu, což je takový příjemný zpestření na novém levelu, tak by měl začít běžet teprve a jít hrát. A já mám tyhle ty tři. A dítě, jo? Tohle se to jsem hodil dolů. Tímhle tím jsem zabil tuhle. Tady mám ufony, tyhle ty jsem, jak to, že mi tady předtím zbyla? Co jsem to tady vyváděl? To můžu dát takhle. Takhle. A teď jenom, abych to stihnul, s tím ovládáním to asi nestihnu. Uf, na poslední sekundu. Tak nevím, co se tam minule stalo. Co tohle zase za roboty? Tady ty budou dělat zdi. Musím dostrkat tohle toho někam, takže tohle musím tady zacpat. Tohle asi taky. Takhle, teďka to můžu vzít. To ne, to bych to zkazil, já to nejdřív zacpu. Takhle. Tak a teďka tady mám 3 a 3. Takže to musím na to jít opatrně a vzít vždycky ty horní. Čeho mám horního? Toho si sem připravit. Potom vemu zase horního. To bylo blbě. Takhle trapně. Jsem to skoro měl, co jsem to tam vymýšlel za blbost. Ještě už mám, kolik mám bodů. 5000. Můžu hrát i přesto zkažení? Nemůžu. Musím od zdola, takže teď už to nejde. Tak znova. Dostanu se vůbec k tomu, abych mohl fixnout tu grafiku. Takže musím od zdola. Vůbec mě nezajímá, co je tam za level. To samý na druhé straně. No, teď bych si to konečně mohl tady vyčistit. Když už jsem tohle to zvládnul. Tak, počkat, tady všechno. No teďka mám ten čas, nebo to dole, ty texty zkažený úplně. Takže já potřebuji toho vrchního dát. Tudy sem. Prčic. Jak se to komplikuje. Vrchního sem. Já jsem nechtěl ho dát úplně dolů. Do prčic. Teď nevím, jestli to... Teď to asi už nepůjde. Já jsem chtěl nechat nahoře. Někdy tady udělat krok zpátky nejde. Bych ho dal nahoře, tam toho bych odsunul. Jasně. Tak bych to měl, no. Mě ujela ruka, no. Na tý myši je to blbý. Ježišmar. Od ručky u židle. Hlavně, že jdou posouvat dopředu, dozadu. Samozřejmě všichni se tím chlubějí, výrobci židlí, ale jediný, k čemu to používám, je to, že když se opřu, tak odjedou sami, udělají tenhle ten zvuk a pak je musíme narovnávat zpátky. Jak jsem to v životě nepoužil. No nic, to byl jenom takový. Taková vsuvka. Že tady ta mezera, co to má znamená? Tady bylo vždycky, jo. Kdybych věděl, co mi přidává čas, jestli tady to čištění to nepřidává, že jo. A někdy mi něco přidalo čas, asi když jsem spojil nějaký kostky, takže znova. Já už nevím zase, jak jsem to měl. Potřebuji tohle hodit semhle. To
tohle sem. Tohle na něj. Tohle na pryč. Tohle na něj. Ale to nemusím na něj. Teď už je to v pohodě. Tak. Tady musím dělat zase tu díru, abych to tam mohl mezi ně schodit. Patrně o jednu tak. Je to. Tak jako tady vypadá, nemám tady něco navíc. Nechybí tady něco. Teďka, až spustím tu hru znova, tak zjistím, že tady ty kazy tady vůbec nejsou, že jo? Jak je tady mizím vždycky. Nebo že je to normální. I v tom obraze dole. Tohle tady raz, dva. To můžu vymazat. V poni jsou tady taky raz, dva. Žárovky jsou tady ale tři. Aha, tak to jsem už to nejde. Jsem to zmrzel. Sice jsou tam dva, ale... Takhle to nejde. Teď už to nedám, no. Nebo, počkat. Ještě to nebudu vzdávat. Kupnu času málo, no, tak to stejně nedám. A tak, tohle to hodil jsem nahoru. A tak to už stejně neudělám. To už nejde. Ale šlo to ještě ne, nešlo. Ani než jsem to udělal, tak už to nešlo. Takže tohle musím dát sem. Cože, tady se ubylo. Věc. Ne. Sakra. Tohle je v pohodě, ty ufoni. Ony můžu odprásknout. Do prčic. Pak jsem chtěl, jenže tady mám tři fony, to je na prd. Tyhle ten tohle nedostanu doleva. Tohle bych musel zabít tady. Moment, nerušte mě, když zrovna... Vymýšlím, ono už to nešlo podle mě, ale tady za tím levelem bude kód. To mám vyčištěný. Jo, oni jsou na sobě, já už ani nevidím, jak jsou tady ty kazy, tak nevím, co je pravda, co ne. No, teď jsem to měl vymyšlený, ne? Tak jak to, že už to nemám vymyšlený? To vymyšlení nemám. Sakra. K tomu... Možný. Takhle. Tohle tady zničím. Pa zničím. Čas. Počkat, aspoň mi to tam nechte. Teď jsem tam něco vymyslel a nevím, jestli to k něčemu bylo, asi ne. Teď mi to tady zase zahnujili. Tady nevím, jestli žárovkou napřed nebo... Ne, musím žárovkou. Žárovkou napřed, protože na to můžu schodit tohle UFO. Můžu ho posunout dál. Když tam hodím žárovku, tak jsem to zhnojil. Takže teďka tam, takhle ji tam můžu dát. Jo. Tohle můžu dát sem a tím pádem jsem vyřešil všechno. Tohle jsem vyřešil. Takhle. Tohle hodím mezi ně. A je to. No. A kód nějaký hezký, třeba Karel. Co to je? Carp-O-Matic. 29,95 dolarů. Bone Stripper. Holičko stího, nebo co?
rychlejší, tiší, víc slizu. Dobrá věc. Fish Pops. Taká populární muzika. Fish Pops. Rybí populární muzika. Fish Pops. Fish Pops. To si snad zapamatuju, ne? Takže já vypínám. Nastavím tam jinou Amigu. Nastavím tam Amigu 500. Jsem tam 12 kuli. Tak. Tam třeba ty kazy nebudou. Tam psalo dnešní rok. 22 tam bylo vidět. Nevím, jestli to byl rok. Asi nebyl rok. To byl vost. Nemůže vědět. No, dělá to něco. To přemýšlelo. To nečítá. Fish Pops. No, odmáčkni se. Neodmáčkne samozřejmě. Musí to tady čekat, když já už vím, co mě čeká. Fish Pops potřebuju zadat. Password. P, I, S, H, P, O, P, S. Valid password. O, oh, to update vlastně. Který to je? Start game, teďka zkusím klávesnici. Jestli náhodou nebude chodit. No to chodí po dvou, možná proto, že já to mám nastavený kurzorový šipky na to, jako, že se ovládá joystick. A zároveň ona ta hra možná reaguje jak na joystick, tak na kurzorový šipky. A proto mi to chodí po dva. Já zmáčknu doleva jednou, takže to jde za joystick doleva i za šipky doleva. Že to je možná ten problém, normálně by ten problém nebyl. A hele, ty to není žádný kas. On to opravdu i to v té hře, to, co jsem považoval za součást hry, byly opravdu kazy, jo. Jako opravdu. Třeba budou dál nova. A teď byly tam nějaký odpory a takový věci. Takže máme tady chobotnice. Máme 4. Já zkusím odpálit. Jsem s tím nemusel hýbat. Takhle to odpálím. Zkusím zatím jenom takhle nahrubo. Tohle sem nechci házet. Pak nemohu zničit tohle. Dvě ryby, to by mi byl úplně jednoduchý, takže oni mě chtěli jenom nachytat, takže to tam hodím a zničím si ty 3 a potom mi tam zbyde 1. No teď, jo takhle, on je to předěl, že se to zadělá, ta obrazovka, ale tady má málo času. Těma odporama. A pak to zase zmizejí ty odpory, jenže ono, jak to bylo zkažený, tak některý nezmizeli. Až když jsem to přejel tím... Tam mám 67, to jsem si nějak přehlíd. Až když jsem to přejel tím kurzorem, tak se to jakoby odmazalo. Se to mělo odmazat hned na startu. Aha, tak to bylo už podáno. To byla zajímavá věc. To bych zrovna do nějaký logický hry přidělal. Jako vyčištění, ale aby než to člověk vyčistí... A sakra, no to vybourává kostičky. Tak aby neběžel ten čas. To je nějaká smrtka. Jsou starý diskety, to nevypadá jako na amigácký, vypadá na ty starší. Ale jinak to vypadá jednoduše, proč tady mám tolik času na to? Může mi to někdo vysvětlit. No, co je na tom? No, tak co máme tady? Máme nějaký zelený kuře nebo lipapo. 3 amigy, 3 duchové. No, to je horší. To je horší. Tak to musím myslet. Jak já tam dostanu 3 na sebe? To musím nějak zkombinovat. Teda nevím. Sakra. No, tak teďka.
Dva papouchy bych viděl, ale oni jsou tam určitě na schvál, abych je nějak využil, abych s tím zablokoval. Mám sem, papoucha bych dal sem. Toho bych mohl odbouchnout, jo. Tak já ho zkusím odbouchnout. Aha, ona je tady díra. Aha, no tak to všechno mění, ale teď jsem to pohnojil. Teď už to asi neudělám, protože... No, to neudělám. Ty duchové dole jsou zablokovaný. A možná by nebyly... Byly. Nebyly. A možná by to ještě šlo, ale to bych musel mít čas. Takže to je, s tímhle odjedu jenom sem. To je tady určitě na schvál až zatím. Takže tohle odbouchnu. V pohodě. Duchy. A co ale udělám s těma duchama? Aha. No, co udělám s duchama? To jsem asi neměl odbouchnout, to jsem měl k něčemu možná Počkat, tady to jde taky padat. Aha! Já jsem si toho nevšiml. Takže ještě jinak jsem to měl udělat, už to nejde. Tady to jde totiž propadnout. Tak znova. Takže já to tím papouchem musím ucpat. Pak tam musím nacpat tohle. Jo, ono už to nejde. A... Tak to nevadí, furt to nevadí. To vadí. Sakra. Papoucha jsem tam asi neměl. Když si to nedám sem. Tohle rozhodně patří sem, hle. Tohle bych musel dát. Ne, počkej, papoucha. Ne. Tohle, no to jsem úplně nechtěl, ale může být asi. Papoucha sem. Tohle to tam prohodím. Musím ještě papoucha. A teď tam prohodím ducha. Tak. No a teď jsem zase v háji. Do prčic, papouch mi to zablokoval. Ne. Jo, zablokoval. Ne. Jo, to už nejde. Papouchů se nezbavím. No prčic. No. Do jakýho levelu budu hrát? Do hodinu. To zajímavé. Takže. Hele, teď je tady byly baterie, teď je tady něco růžovýho a blesky. Potřebuju ty tři amigy tam mít. Si myslím, že vůbec nepotřebuju, to je úplně jednoduchý. A to tady jako já dělám složitý, jo, takhle to odprásknu. Pak tam hodím papoucha. No prčic, ne, žádný do prčic, dobrý. Ne. Papoucha hodím sem. A tady to normálně oddělám a je to. No. Tenhle papouk už tam skočí, je to. Paráda. Tak co máme teďka? No to je krásný, bez kazů. Ježiš, takových srdíček. Ale to by mi nemělo vadit. Mělo. Když tady odbouchnu ty tři. Tak je to v háji.
Protože já musím obouchnout 4 tyhle ty. Tam tam dám tohle místo toho a teď obouchnu 4. Tak. Potom potřebuji odbouchnout tady ty asi potom. Nevím, jestli to jsem si nepromyslel, takže možná to je chyba. Kolik? 2, 4, 6, takže po dvou, jo. To by mělo být úplně jednoduchý, ale já nemám čas. Aha, po třech, tak to jsem nějak se přepočítal. No, tak to stejně bych nedal už. Takže když chcete po třech, tak bude po třech. Tak, vymalováno. Tohle šoupnu sem, tohle šoupnu sem. Odbouknu všechny 4 srdíčka. Potom odbouknu tady ty ukazatele tepu. No a potom tyhle dva, je to úplně jednoduchý. Ta růžová mě tam teda vraží. To by mohli vyměnit za ty baterie, co tam byly předtím, to by bylo lepší. Ježíš, tady jsou zase po třech a tam je nějaký šipky. Když to hodím dolů. Tak to dám sem. Když tohle hodím sem, tak to spadne na stejné místo, jenže já to potřebuji odbouknout jako 3. Co se teda udělám? Teď už to neudělám, ale něco mě napadlo. Neměl jsem dojet až na konec úplně. Měl jsem normálně takhle je. Takhle, takhle. A sem. Jo. Teďka, když tam vejdu tímhle, tak sem. No ale teďka jsem v háji. Možná ne, protože já potřebuji draka. Tak. Dobrý, tak těch jsem se zbavil a teď stejným způsobem se zbavím všech ostatních, ne? Papouch. Nesmím to přejet, tak. Chtěl, úplně stejně tam hodím tohohle. Pokračuju s papouchem. Tak. Ne, neudělat chybu. O, teďka je normálně jako s tamtěma úplně stejně. Tak a je to. Tak. Pohodička, Ranma. Hele, tohle byla sada jednodušších levelů. Skoro jako Rama. Takže co pak máme tady? Zase papouchy. Dvě sluníčka. To ale neznamená úplně, že bych je měl odbuchovat, ale budu věřit, že to není žádná zrada. Teď už nevěřím, teď už mi to přijde podezřelý. Přitáme jsou různý věci a tady je to všechno tak divně jako po dvou. Ano. Je to zrada. A už to nejde. Možná, že to ještě nejde. Jo, aha, ono i nahoře. Aha. Dobrý, tak znova. Samozřejmě, že to byla zrada. Já jsem si to myslel, no, že to nebude jako, že na začátku mám ty dvojice odbouchnout. Samozřejmě, že nebylo. Nejdřív je musím nacpat do těch děr. Takže sluníčko šoupnu sem, potom tam musím šoupnout něco jiného. Každý něco jiného tam šoupnu. Mi to asi stejně vyjde. Asi jo, tohle už můžu odbouchnout. Chtěl bych potřeboval tohle zase vrátit všechno. Jsem tam musel dělat takhle. Musel. Takhle. Abych to přejel tím šaškem, nebo co to je? Kališka. Odpráský a teďka se můžu... Ne, teďka do prčic. To bude ještě složitější. Teď už to zase nejde.
Já teďka tam potřebuji dát to černý. A tak to jsem v háji, protože teďka, když si tady odvouknu tohle. No a je konec. Teď už to nedám. Sice zatím ten černý se tady odpráskne, ale to je konec. Tak to bude ještě složitější. Ještě ve správném pořadí to tam musím dát. Tak tohle už nevím, tohle už je na mě moc. Se sluníčkem můžu odjet, ale i s papouchem můžu odjet. A dokonce i s tím černým můžu odjet. A když to černý je tady na konci, tohle bych, myslím, že mohl odbouknout. Potom černý potřebuji jako první, protože tady je na konci. Teď bych tam potřeboval poslat silnici, protože tady je předposlední. Takže pošleme tam silnici, tam ale nepošlu. No tak teď jsem to zvojitil. Sakra. Znova. Tohle bude těžší. A teda ne. Takže to slunce. Slunce. Tak tohle teda nevím. Tu ženskou jsem odbo. Tohle třeba nemusím vůbec odvážet. To černý. Když hodím slunce jako první, nebo papoucha, nebo cokoliv tam můžu hodit. Tak to musím dělat pospátku. Takže když teď tam hodím slunce, tak tím sluncem tam musím jít jako poslední. Což by asi šlo. Protože to jedno mám navíc. Papoucha tam hodit nemůžu, s tím tam jet nemůžu. Jednoho můžu odbouchnout, ale pak tam musím dojet i s tím černým. Mi nevadilo. Dobře. Takže papoucha asi odbouchnu. Odbouchneme papoucha. Teď tam musím hodit silnici. Teď tam musím hodit ženskou. Počkat. Já to dělám blbě. Sluníčkou. A ženskou tam nehodím. Ta mi tady zmizí. Tak tedy asi konečná. Naházet to tam tak, aby mi to nezmizelo. A potom jsem to pospátku odboural. Tak to je asi nad moje síly. Takže jako první bych tam měl hodit to černý, což jsem udělal úplně blbě. Ne, tohle přece ještě musím dát, když se naučím, že to není jenom o tom postupu. Jako je to o tom postupu, ale není. Tak tohle je zase horší sada level. No jo, jenže to není tak jednoduchý, když ty sluníčka si tady já musím zničit nějaký dva podle mě, abych si odblokoval tohle černý. A to černý mám hodit jako první, takže slunce musím vybouchnout. Pak se musím hodit černý, protože tady je na konci, takže pak bude jako poslední, jo. Pak bych tam měl teda hodit tu silnici, jenže tu tam nehodím, že jo, protože to mi vybouchne tohle. Silnice. A co tam můžu hodit místo silnice? No místo silnice. Možná to slunce jsem neměl odbuchovat a hodit ho dolů. Mám hodit ptáka, abych tam mohl hodit silnici.
To mi vybouchly kola. No, tak tohle je dobrý teda. Když tam pošlu ptáka, možná by to nešlo. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. Já už nemůžu nic odbouchnout. Raz, dva, tři, čtyři. Jo. Tam musím všechny nacpat. Ptáka, kolo, silnici ženskou. Takže teďka tam můžu poslat jenom ptáka. Nic jiného tam poslat nejde, aby se mi to neodbouchlo. Silnice, ať mi dojde ještě čas. Ale tím jsem stejně skončil. Ženská se mi odbouchne. S tím sluncem na začátku to bude nějaký. Slunce, když ho tam hodím teďka. Ne, musím to udělat takhle. Tohle musí být zkrátka první. No, jenže potom tam můžu hodit ptáka a slunce, anebo slunce a ptáka. Nic jiného není možný. A nebo něco odbouchnout nejdřív. Pták je dál. Zkusíme tam dát ptáka. To je blbost. Tady to slunce můžu maximálně. Tam dát to spodní. Zkusíme dát spodní. To jedu na náhodu, to nejedu vůbec logicky, že? Teď já tam musím dát tohleto. Tohle musím posunout, dát tam... A ženská je tam zbytečná, no to je blbost. No a silnici v životě... Silnici tam v životě nedám. Prčiť. Sakra. Tak to nevím teda, tohle bych měl hrát na streamu a čekat, co mi poradí lidi. Bych se asi taky nedočkal. Hlavně proto, že bych tam byl nula. Ne, takže jsem na všechno sám, co s tím budu dělat. 1, 2, 3... 4, 5, 6. A díry jsou 5. Proč je jich tam 6? Nepočítám toho posledního. Kdyby jich tam bylo aspoň jenom tolik, teďka já nevím, který dva můžu odprásknout. Právě to je ten největší problém. Co kdybych odprásk ty silnice? Slunce je hned úplně první. Můžu tam hodit to spodní. To znamená, že se tam potom hodí jako poslední. To je blbost. Ale já ho tam nemusím. Já tam můžu hodit takhle ptáka. To posunu se. Ale potom už tam to slunce hodit musím. Ale to slunce můžu taky posunout sem. Takhle to můžu dát až sem. Asi blbě. Já nevím myslet pospátku. Tam se dá ptáka. Tam se dá tohle. Kolo. Teďka ani jedno. Ale teď jsem tam mohl udělat ptáka nebo tak. Nejdřív tam budu dávat kolo a potom ptáka. Takže teď jsem to dělal dobře. Podle, že mě nebudu mít čas zase. No, teď jsem to udělal úplně blbě. Ani se nedozvíme, já vím, jak by to dopadlo blbě.
Když jsem dal úplně nakonec to černý, že jo, co jsem neměl, tak bych ho tam musel potom jako první dát, a když je na konci, tak to je úplná blbost. Černý se tam buď vůbec nemá dávat, nebo jako první. Tak já myslím, že tohle je konečná teda. 25. Ale jsem si chtěl ještě chvíli zahrát. A ne se tady zaseknout. Černý tam nebudu dávat vůbec. Sluníčko tam dám jako poslední. Nevím, podle mě to nesmysl, ale zkusím to. Tohle je podle mě ještě dobře, by mohlo být. Tohle, protože potom tam dám jako první. Jako první nebo jako předtím tam dám. To prostě nejde. Tohle je blbě. S tím sluncem. Co tam teďka můžu dát? Teďka tam můžu dát akorát silnici. Co zase k čemu je tohle? To k něčemu je? Bych to mohl něčím podjet. Aha. Takže je to ještě komplikovanější, než jsem si myslel. Tady jsem skončil. Ženskou tam nedám. Ta by mi zmizela. Tak ženská mi zmizí, protože jinak se nehnu. No se stejně nehnu. Tohle. Aspoň ten čas. Tohle bych dal sem. Jsem na tom úplně stejně, že jo? Tímhle si můžu uhnout, ale potřeba teďka tohle. Šáperu tím a konec. A nebo ty dvě slunce bych dal třeba sem doprostřed a odbouchy až tam v prostředku a ne hned tamhle nahoře. Tak tohle teda, to je konečná. Ale já nechci ještě skončit. Číc. Je tam nějaká nápověda dole. Kdybych věděl aspoň čím začít. Dobře, když jako první dám černou, tak to bude v pohodě, protože černá je tamhle na konci. Tam krásně dám. To by bylo úplně nejlepší. Jenže to nejde. Buď tam můžu dát slunce, nebo ptáka, nebo kolo. A nebo něco odprásknu a pak tam můžu dát i to černý, nebo... silnici. Ale když odprásknu tohle. No nemůžu. Nemůžu. Ale můžu tam dát teďka tohleto jako první. Jo. To bych řekl, že je dobře. Tím se nemůže asi nic kazit, bych řekl. Takže druhá by měla být silnice. Což nemůže být. Když dám ptáka doleva, tak se mi ty kola zničejí. Když dám kolo doleva, tak se mi zničejí ty dva ptáci. Takže dám ptáka sem. Co? Zničím tyhle dvě kola a pak bych tam dal tu silnici. Pak bych tam chtěl dát ženskou. To taky nejde. Takže pak jsem zkoušel druhou věc, že tohle bych tam nedával. Dal bych tam slunce a slunce bych potom poslal jako poslední.
Co když zničím ty ptáky? Mám tam silnici. Já si vůbec ničím nepomůžu, že tohle dám nahoru. Tu ženskou tam nenacpu prostě. Ale nacpu tam teďka tohle černý, což je mi úplně ničemu. Tak tam nacpu to. Aha, nenacpu. Co tam mohl nacpat? Ale to by mi bylo taky naprv. No ale teďka tam dám ženskou. A to je konec. Už tady nemám kostičku, kterou bych tam mohl dát. Tady 4 a 4, takže žádná už tam neprojede. Ale ta šipka na začátku tam kvůli něčemu je, abych nějakou kostku dal nahoru a prohodil to pořadí. Že bych měl vyměnit to slunce. Ještě toho ptáka. Já musím vyměnit něco, co je tady dole. Protože to dole tam nemůžu dát. No. Počkej, tak dám tam slunce. Teď to slunce dám nahoru, protože to chci jako poslední. Teď tam začnu házet, co chci jako... jako poslední. Jako předposlední, teď bych chtěl silnici. A nebo teďka to slunce tady mám vzít a odbouchnout ho. A pokračovat něčím. Že já můžu pokračovat jenom... a odbouchnu. Ne. Ptáka dám sem. Já jsem fajn. Tady mám dvě stejný. Dva ptáci, dvě kola. To se mi zablokuje. To už je blbě tohle. Napadá někoho jak na to. Protože já myslím, že se dál nedostanu. Tady je hrozně moc možností. Je to pauzno. Asi ne. Aha, to byla pauza, abych si to nemohl promyslet. No, dobrý, no. Tak jo. Bych si mohl pauznout samozřejmě emulátor, ale... Time 6 sekund. Minus. 120. 2 minuty na to mám. No, tak ještě chvíli budu přemýšlet, ale mám takový pocit, že nic nevymyslím. Jak to tam mám naházet pospátku? A proč je tam ta jedna věc navíc? A proč to můžu zvednout? Co bych tam hodil prostě? Když tam hodím toho ptáka. Což tam naházím. A potom budu pokračovat. Pták. Až třetí, do dva, tři. Když to budu odbourávat. Kdybych tam nějak dostal tohle. Tak budu... jednu věc můžu prohodit.
Nebude to náhodou úplně jednoduchý, a jenom já tady hledám nějaký složitosti. Vidím tam ptáka. A tím jsem skončil. Jsem se moc daleko nedostal. Tohle bych odprásknul. Hodil bych tam tohle, hodil bych tam ženskou, bych tam nehodil, no právě. Neměl jsem toho ptáka teďka, když tam byly ty kola. To nepůjde. Ještě to zkusím, protože mě to furt... A ještě bych si chtěl zahrát dál. Ale nevidím to jako nadějně. Když já tam hodím první slunce, tak potom ho tam musím hodit poslední. To by šlo jedině, když tohleto hodím na kraj. A ty černý vůbec nepoužiju, což je podle mě blbost. Abych tam hodil tohle. No tohle to nejde. Když uhnu s tím kolem, když tam chci hodit kolo. Až bych ho tam vůbec chtěl, tak mi zmizejí ty ptáci. A hned je na řadě další kolo, což je blbost. Ale mohl bych ho dát nahoru. Blbost. Kolo. Další kolo dám nahoru. Potom tam dám ženskou nebo silnici, to je asi jedno. Potom tam dám ženskou. Potom bych tam měl dát to černo. Ne, to je blbost. Ale někam jsem se dostal kousek. To je ten černo na posledním, to je blbě. Ale udělal jsem něco jiného trošku teďka. Ptáky jsem vyeliminoval. Kdybych po té eliminaci ptáku tam hodil tuto černý. A nakonec bych dal... Počkej, tady mám žensu. Dal ženskou. Devět set, jo, se zapisu. Začíná by být z toho horko. Co jsem tady vymýšlel? Dal jsem tam slunce. Potom jsem vyeliminoval ptáky. Což znamená, že bych tam mohl dát silnici. To je nejdál. To bych tam mohl dát ženskou. Jo, to by mělo asi smysl. Pokud bych si ji takhle nezničil, takže to nemá smysl. Mohl dát. Tohle přece já nevím, to je určitě strašně jednoduchý a tohle, tom tam můžu dát kolo. No už nemám co tam dát. Zmizely dvě věci, ženská mi chybí, no. Teda, a já začínám tím sluníčkem, to je asi nevím, teda jestli je to úplně nejchytřejší věc. Co kdybych začal tímhle ptákem? A pak tam šoupnul rovnou jako první tohle, což chci. Potom bych chtěl silnici, tu tam nijak nedostanu. Tak aspoň ženskou, tu tam taky nedostanu. No, k babu raď teď.
Tohle jediný se mi líbí, že tam mám jako první to, co je tady poslední. Pak bych potřeboval to nebo silnic. Tam šoupnu teda ptáka. Tam můžu šoupnout kolo. Potom bych tam mohl šoupnout kolo, který zmizí. Co taky vymyslí tohleto? Potom bych tam mohl šoupnout silnici. Podle mě blbost. Podle mě zmizí, aha, tak s tím jsem nepočítal. Tak teď už to asi nejde. Tahle ženská, to by musel pták jít pryč, abych tam konečně dostal ženskou. Se určitě takhle nějak má udělat, ale nevím jak. Bohužel, tady to vidím jako na konečnou. Na tohle nepřijdu. Tady je hrozně moc kombinací, co dřív udělat, co nedělat, co poslat kam, co eliminovat, kdy to eliminovat. Takže to teda netuším. Můžu to zkoušet nějak náhodně, ale tyhle ženský tam prostě nedostanu. Ženskou. Ani tuhle. Nemůžu dát nahoru. Když tam šoupnu ptáka. To ničemu nebude. Šoupnu tam ptáka, šoupnu tam kolo. No a teďka tady mám další kolo. Což bych ještě mohl udělat úplně všelijak, jo. Bych to mohl udělat ještě takhle, takhle. Aha, takhle bych to nemohl udělat. No tak teď už je to úplně v háji. No a tu ženskou tam prostě nedostanu ani, že by, kdybych se zbláznil. No, teď bych tam potřeboval dostat ženskou. To není možný. Tohle je tady určitě připravený na ženskou, že? No nejde, to bych tam stejně neprocpal, když bude pod tím, tak se spojí. Že bych takhle zničil papoucha, místo toho tam dal ženskou, no a to, co mi zmizelo, bych nacpal dál. To nejde. Tak to je konečná, no. Tady z toho se už nedostanu. No. Tohle je teda forget it, jo. Na to teda nezapomenu. No takže pěkná logická hra, teda na začátku jsem myslel, že má ještě o funkci navíc, že když se to prostředí vlastně načte, takže tam mám vyčistit, vypadalo to teda divně, ale že mám vyčistit ty políčka, který mi to překrývají. Bylo mi teda divný, že mi během toho ubývá čas, no. No a pak jsem teda zjistil, ještě díky tomu, že dole taky přibývaly kazy, že to na té 1200 dělá chyby. Že to vlastně nevymazalo ty obrázky, které překrajou celou tu hrací plochu, když se tam má objevit ten level. Takže potom na té 500 už to je krásně bez kazů. No a cílem je dát dohromady vždycky všechny stejné obrázky, aby na konci žádnej nezbyl. To zní hodně jednoduše, ale teda tady ten level mě zastavil. A líbilo se mi, že v každém levelu, nebo ne, nemuselo to být v každém, ale vždycky každou chvíli se tam objevilo něco novýho.
buď nový kostičky, že dělali nějaký nový věci, třeba skameněli, udělali podlahu, nebo se tam objevila propadávatící zeď, nebo potom tam byly bomby, které když se dají k sobě, tak vybouchnou a vyvorají tam díru do zdi a tak podobně, takže pořád tam přibývaly nějaký nový věci. A když tam nebyly nové věci, tak aspoň se tam někdo zkoušel udělat nějaký design, že tam dal hodně kostek, který mám dát dohromady. I když to bylo úplně jednoduchý, tak to nebylo dej jenom dvě dohromady hotovo, nebo tři dohromady hotovo, ale bylo bych tam třeba 6 nebo 7. Takže a i když to bylo jednoduchý, tak je to aspoň přesnej pravý opak té hry, která se jmenovala Crater Maze, Kráter Maze. Což bylo na nějaký Mega Drive nebo na PC Engine nebo na něco, která vypadala pěkně, ale právě ten herní design těch levelů tam byl úplně nulový. Tam to bylo furt stejný dokola, i když občas něco změnili, nějaká kostička, nějaký level trošku jiná. Ale furt dokola. A tady je přesně vidět, že je to vlastně to samý. Ale někdo nad tím přemýšlel a dělal tam nějaký kreativní věci s tím. Takže to není furt dokola. I když to má stejný mechanismy, když tam nic nového nepřibyde v tom levelu, tak je ten level udělaný tak, aby to bylo zajímavější. Takže to je super. Bavilo mě to a chtěl bych se ještě dostat dál a hrát další levely. A objevit tam případně další věci, co oni tam ještě přidělali za nové funkčnosti. Jenže bohužel tady jsem skončil na tomhle levelu. To je teda škoda. To mě mrzí, škoda, že jsem se nedostal dál. Ale tady teda... Tady už je prostě konečná, tam dál... Je tam, aspoň mi to přijde, ono je to možná hrozně jednoduchý, i nějaký ty levely, co jsem už odehrál a dokázal jsem to, tak nejdřív vypadaly těžký a pak jsem zjistil, že je to vlastně úplně jednoduchý. Ale tady to může být asi úplně jednoduchý, ale taky to může být hrozně složitý, protože tam je strašně moc kombinací, co se tam dá dělat. Jakou kostku poslat dřív, jakou odbouchnout nebo neodbouchnout. Jakou poslat kam a odbouchnout ji později, teda až, a ne hned teď. Až když přes ní přejede nějaká jiná a podobně, prostě šílenost. Takže tohleto, tady jsem skončil. Tady to, akorát trošku mě mrzí, že tady dole je nějaká obrazovka s rybou a různýma ukazatelema, ale to je jenom obrázek, to tam vůbec nic k ničemu není vlastně. Což je škoda. A taky možná by tam mohla být volba hrát bez toho času. Já chápu, že je to ošetření právě kvůli tomu času, aby to nebylo tak lehký. A dokonce i když si to chci pauznout, tak mi to skreje tu obrazovku, abych to neviděl a nemohl si to promyslet a pak to udělat. Takže to je tam na schvál. Ale já když třeba nepotřebuji hrát na skóre, třeba by to mohlo být, že když hraju bez času, tak budu mít skóre 0. To myslím bylo právě v nějaký hře, myslím Ishido to bylo. Nebo v něčem takovým, že když si tam člověk dal možnost vracet tahy, takže potom měl to skóre 0, myslím, nebo se nemohl zapisovat vůbec. Tak klidně tohle by tady mohlo být taky, že když nechci hrát na skóre, ale chci si to promyslet, já myslím, že by mi to stejně tady nepomohlo u tohohle levelu. Ale bylo by to, pak jsem zbytečně u těch levelů nějakých je opakoval, že jo, protože jsem si to promyslel a už jsem přišel jak na to a jenom jsem to nestihl. A pak jsem to musel dělat znova. Ono to sice není dlouhý, když se to opakuje, ale přesto, když mi skončí všechny životy, tak pak se tady musím zapisovat, odklikávat ty obrazovky, zase znovu to spouštět. Takže to je takový otravnější trošku a zbytečný, protože ne každému jde o to skóre, mě tady třeba vůbec o to skóre nejde. Takže klidně bych si to dal bez něj. A aby to míň zdržovalo. Takže za mě super hra. Perfektní je tam taky to, že když já skončím tu hru, potom ji začnu, tak nemusím pořád vyplňovat znova nějaký password, abych nehrál od začátku, ale rovnou hraju dokonce ne jenom o to passwordu, který je tam po 5 levelech, ale hraju rovnou o toho levelu, kde jsem skončil. Takže to je úplně super. Že vlastně nemusím opakovat to, co už dávno vím, jak udělat, a jenom by to otravovalo hrozně. Takže paráda. Takže tohle je všechno skvělý. Ten čas mě tam trošku vadil, ale řekněme, že taky asi v pohodě. No. No a skončil jsem na to, že jsem to nedokázal. Ten jeden level vymyslet. Takže já proti tomu asi nic nemám. Ku podivu. Předpokládám, že se to dá ovládat na tom joysticku. Tam by to bylo lepší, jak jsem říkal, ta myš občas ujede o 2 políčka, ale za celou dobu se mi to stalo 2x. A pak jsem si spojil ty dvě
nevím, ty dva obrázky a potřeboval jsem spojit ale tři, no a když jsem spojil ty dva, tak už to nejde udělat a musím to restartnout. Takže to se mi stalo jednou, no, ale předpokládám, že by se to stalo víckrát na té myši. A na té klávesnici právě podle mě je to udělané, že i na amigácký klávesnici se to dá hrát šipkama, anebo na joysticku, a já jelikož v oboje mám namapovaný na ty šipky na klávesnici, tak právě to chodí o ty dva. Kdybych si to zrušil v nastavení emulátoru, tak by to normálně šlo podle mě hrát. A bylo by to přesnější, že jednou zmáčknu a skočí to o jedno políčko a nemůže se mi stát, že to skočí o dvě, když nechci. Takže za mě vlastně já tomu snad dám i super. Protože i když to nemá kdo ví jakou grafiku, kdo ví jakou, já nevím, hratelnost, tak mě to bavilo. A jako málo která logická hra, jsem byl zvědavý na to, jak se dostanu dál a budu to hrát dál. Až mě to překvapuje teda. Takže asi tomu dám super hru, super hodnocení. Ještě se nad tím popřemýšlím, ale nevím ani proč, jako je to, no nevím, prostě mě to bavilo. A blbý je, že jsem se tam zasek a už si to asi nemůžu moc zahrát, leda, že bych se podíval někde na YouTube, jak se to má udělat, a to se mi zase moc nechce. A zase bych se mohl odseknout a pokračovat dál. Já nevím. No ještě nad tím popřemýšlím, ale docela. Ještě mě bavila teda jedna logická hra, to byla česká, dokonce Pacomix 2 se to jmenovalo, to mělo pěknou grafiku. To si taky někdy musím zahrát, dokonce jsem to dohrál. A to je taky peklo. Ale to je něco jiného než tohleto. No. Každopádně. No budu přemýšlet, jaký hodnocení tomu dám, ale svrbí mě prst na hodnocení super teda. Takže já to vypínám. A můžu jít vylosovat hru s rychlým si myš na příště. Takže kde to máme? Posunu si kameru. Vymažu Forget It. Nečekal jsem teda vůbec nic takového. Že to bude logická, to jsem si myslel. Ale teda, že to bude takhle dobrá, to nevím. To mě nenapadlo. Takže snížíme tady počet použití posílení PlayStationa a vylosujeme, z jaký platformy se bude hrát příště. Mega Drive. A z Mega Driveu to bude něco, co se jmenuje následovně. Ex-mutanti. A náhradníci 2 budou Ježišimaria. Doraemon Yume Dorobouto 7 Nin no Gozantsu. 7 Nin, to bude 7 lidí. Jo. Tak to samozřejmě nevím, co je. A druhý náhradník Judge Dredd The Movie. Jo, takže tohle bude hra podle filmu Soudce Dredd. A když je to hra podle filmu, víme, jak to dopadá. Tady se můžete podívat na seznam všech videí, případně pořídit nějakou odměnu a dostat za to, kromě toho, co tam je napsaného, i tady pode mnou, jak je ten odznáček, nějakou věc. Zatím tam Silent Hill má hodiny, může čestovat časem. Cestovat časem může, díky těm hodinám, ale každý dostane něco jiného. Ale my budeme příště hrát ex-mutanty. To znamená, že jsme byli mutanti a pak už nejsme mutanti. Jsme ex-mutanti, takže jsme se asi vyléčili ty mutace. To bude nějaká plošinovka, asi bych řekl. Jo. Předpokládám, že jo. Ale že by byli ex-mutanti, to se mi zase úplně nezdá. Protože samozřejmě, když je nějaká hra a plošinovka třeba,
tak bych čekal, že spíš budou mutanti a budou mutovat a dělat nějaký věci navíc, než že dělali věci navíc, ale teďka už jsou to ex-mutanti a už žádný věci navíc nedělají a je to jenom obyčejný třeba člověk. To mi přijde divný. Takže tam určitě nějaký mutanti ještě budou mutovat. To uvidíme příště.